a gratulace jsou předány. V tuto chvíli dekorující zůstávají hale, říkám to správně, alespoň doufám. A dekorovaná pětice nám samozřejmě v pořadí 1 až 5 diagonálů v klusu halenku. Takže pozor, prosím pěkně, pojďte na stranu. Ne, stačí sem. Stačí sem. Diagonála je volná, takže dámy a pánové, elitní kolekce této přehlídky defiluje v hale před našimi zraky v rámci gala večera 21. ročníku, kdy se dokud, kdy se nadlatem a představí se nám i plusu. Pane Pliaske. Mal, je to golem, je to najgolem. Je to mal, to mnoho chod. Generále Pastorova sedu. Dalším na třetím místě Panomis. Pojďte udýchat. Jak se tam maník? Je to maničky, jak je to. Bravo. Se a je to na prvním. No a nakonec král. Fusil na roci. Půjde to. Dáme diagonálu. Ještě samozřejmě nezbytný fotopost, přímo tady z haly, pokud Fusil rozsvojí. Což je asi největší neznámá této chvíle. Pánové, možná část a část, rozpočítejme se první, druhý, první, druhý. Rozdělíme se, každý dnes dali, ano, výškově je to v pořádku. Úsměv číslo 6, Jiří Machek, to byla pětka, 6 si dáme, ano. Nezbytný fotopost máme za sebou, teď jdou tím diagonálu. Fusil Roci, král této přehlídky, nejkrásnější kůň tohoto roku. Petr a diagonálu, ale další. Bravo, bravo.